Vypadá tady trošku jak v Pakistánu. 1:34. Za půl hoďky si volám taxíka na letiště. A dostali jsme zprávu, že nám zrušili ubytování. Takže toto bude fakt zajímavý výlet. Teďka máme 3:29. Já jsem teda vůbec nespala. A za chvilku borduju. Letíme do Malajsie. Hledáme ubytování. No, hledáme spíš toho, taxikáře. To začíná dobře. Okay. A už jenom koukají divně, aby jsem zřezovala tady. Upsi. Tak, jaký máme první dojmy? Vypadá tady trošku jak v Pakistánu. Budeme pozitivní. Only pozitiv. Ne, je to tady super. Akorát už jsme 3. den v autě, no. Kamo, hodně dlouho. Nespíme ani telefon. Máme hroznou žízeň. Mně se úplně vybil mobil, nefunguje. No, já mám hlad, žízeň, pojďme v krku. To jsem všechno špatně. Všechno špatně. Ještě jsme v Pakistánu. Omylem. Omylem. Omylem v Pakistánu. Jakože, hello. Ještě nám zrušil ubytování. To je fakt jaká Albánie, můj. No, tak jsme přijeli někam úplně random. Na špatnou adresu. To nám teda začíná absolutně výborně. Vítejte v našem hotelovém pokoji. Nemůžeme se ani hýbat. Tady to je strašně malý, kámo. Takže Niky ztratila tašku. S věcma prostě. S těma botama. No, se všema botama, že jo? Nemám žádný teď. Takže jediný, co může dělat, je nosit tady ty random boty od pána tady, jo. Tady se jdu koupat. Tady vůbec nikdo není a tady máme fitko. My pak jedeme do Thajska. A na to se teda hodně těším. Jako, of course, this is gorgeous, jo. Takže Niky, tohle jsou tvé boty, jo? Ale našla se ta taška, takže moje boty budou, akorát tohle provizorní, no. Je to třeba o 8 čísel větší, ale tak aspoň lepší než mít ponožky a moje boty. To je legendární. Ach jo. Jdem teďka do 7-Eleven. It's my first time going. Are you excited, girl? Very. Okay, guys, můj první 7-Eleven. Kočička. To je jedno z těch menších. Ach jo. Koukni, co tady mají. Mají čepičku. Tak, ale tak to je extra. Kámo, oni mají dried broccoli. That's crazy. Je málo, já to nemůžu. Takže takhle se píšou objednávky. Kámo, how? Tak tady to máme. Okay. Guys, teďka úplně vypadlo electricity. Žádná elektrina. Válka to. Nefunguje elektřina. Tak Niky hupsala na postel a rupla postel. Tak ona je z kartonu, ale jenom. Tak jako, halo, to by ruplý pírko. To je v prdeli. Já nevím, snad to nepozná. Ne, to je v pohodě. Ach jo. Kámo, já jsem se to fakt udělala, já. Ach jo. Hej, co to je za den? Já dneska ne. Takže co se stalo? No, karta je zamčená v našem pokoji. My jsme venku, takhle, odhalené. Jenom v plavkách, ale zbytek věcí je tam. Takže a nemáme se tam jak dostat, takže jsme zavolali tomu pánovi. A on, why did you do that? Why did you do that? A on úplně naštvaný. Ach jo. My nemůžeme prostě spojit jezdítka. Tak jo, tak pad nám dál. Jak malýmu dítěti. Stužku. Aby se to nestratili. Abychom to nestratili. I nás mega vyhodí odsaď. A pojď. Takže guys, my jedeme kam jedeme? Jedeme na tu Batuky. Batuky. A tady jsme v metru. Women's only. Crazy bro. Tak, tady máme women's only coach. Tady. Tak my jsme u nějakém úplně lokálním místě. Hustý. To je mega loko. Kámo. Již to je opička. Opička. Ona jí malý banán. Banánek. Ježiš, promiňte paní. Tak jsme tady, guys. Vidím, že jsme v Indii, tady jsou sami Indové. Tady jsou sami Indové, bro. Čau všichni, jsme tady. Jediný místo v Malajsii, kam je možný jíst. Přišli jsme v Indii trochu, nebo hot? Indii. Tak nemáte tady mít šortky a já je mám.
Když mě odsaď mega vyhodí, brr. Nahoru, museli jsme se koupit. Museli jsme se... Ne! To nevadí. Ale se bojím. Ne, běž pryč. Bro, prostě jak strašidelný ty opičky. Jak vypadá výhled? Tak hrozně. Yeah, my new friend. She's from Turkey. Fotím se, malinko fotím. Bro, já jsem úplně spocená. Nemyslíš si, že si nemyslel, že tu chodíme, lidi? Jo, určitě, kamo. A takhle to vypadá, když jdeme dolů, guys. I have a photo together. That's adorable. Tady se sama fotí. Tady se sama fotí. Oni to mají ale jako, fakt jako experience. Kamo, jsou úplně přibližují. Ukazuje kamarádů. Thank you, sir. Ono drží za ocas, koukej. Lidi. Ahoj. Ježiš, ty jsou roztomilí. Takže, guys, máme tady pivo, ale máme tady neskutečný bordel. Ach jo. Jdeme kalit. To je... Nielu. Potkali jsme tady dva Čechy. Jaký Moraváky. Jaký Moraváci. A my na ně. Hi guys, jako prostě česky, jako čau všichni. Půjdete sama kalit večervaní? No jasně, to určitě půjdem. A neozvali se. Ne, nedopsali tam. Asi se lekli. A selka, byli To je jsme... hezký. To je, že jsme až moc krásní. Že by nás nezvládli, ne? Jo, já si taky myslím. Nevadí. Já si taky myslím, bro. Jak je to fakt nechutný pivo. Kam opůjde. Strašně nechutný. Svin, bro, to je nějaký jejich místní. Nedoporučujem. No. Ne, jakože na first taste. Nedoporučujem. Vypadá hezky. Mám na sebe tohle. Vypadá to dobře tady. Všichni na mě koukají. To je ten Hej, přijdeš mě chtějí znásilnit. Guys, kde to jsme? We are looking for durian. To je durian, kámo. No, toto je crazy. Like so many people. To smrdí jak hovna. Kámo, fuj do pít. Nejmladlavější ovoce na světě. To je strašně takový slizký. Já to jdu zkusit. Fuj, it's disgusting, Já se bro. bojím. Tak mango, ale musíš přejít takový to hnusný. To není to vůbec tak mango, bro. Craft beer, like Guinness, I don't know. It's tiger. Rayman is back, a little Hej, bit mě strašně sunshine. smrdí ruce z toho duriana. Thank you. Tohle stálo 28 těch jejich mrdek. Šprdel, tolik? 128. 128? Ne, tohle stálo 28. 19, ne? Říká. To je fajn, že jo? Mě smrdí ruce po tom durianu. Ach jo. Strašně, ale kámo. A pusa. Nechoď ke mně. Takže čau všichni, tohle jsou všichni kámoši, jak se jmenuješ, bro? Martin. Martin, odkud jsi? Z Ratibořa. Zradím. Moje jméno Kuba. Kuba. Já jsem z Kousek z Odzina. Taky Ratiboř. My jsme dneska potkali, když jsme šli... A oni bydlí ve stejném ubytování, halo. Ve stejném ubytování. Yes. To je mega... Oni jsou taky vesnice, halo, a my potkáme v Malajzii. Mega crazy guys. On úplně. To je dobré. Jak jsi tancoval, vy ne? Já mám mega... Kam jdeme, pane? To je snad... Jdeme do treku do klubu, je to správně. Jdete špatně, kočky. OK. Takže jdeme kalit. Těším se hrozně. OK. A doufám, že nám tady pán Mel, že je to dobrý. Hej, jsem jediná možná. Jo. Jeden, 4. Bělící pásky. Oni mě olízli. Říkají tam tady své pejsky. A jsou všichni stejný, jako na jiný barvě. Jste stejný pejsky. Tady vezmu psa. Že se odnesu nějakýho. To je crazy, jak také jsou zavřený, protože jsou uklizený před těma lidma. Uklizený, no. Je nějaký kleci prostě. To je vtipné. Tak a tady jsme ve víru velkoměsta. Jsem všude mokrá. Městský. Obrovský to tady je, jako i New York mi přijde. Tady máme Twin Towers. Jubi! To je hezký, se líbí. Léža, guys, vezme léža.
visit Maléřa. Oni mají i kavárnu Bathing Ape. Oh. Jsme tady v nějakém Asian obchodu. A tohle nejrostomilejší. Za 3, to není tak špatný, to ve Slavě. To je za 5, tohle. Co za 3? Tohle za 3, tohle ve Slavě, tohle není. Tak, beru si tuto tašku, guys. A tady tyhle ty věcičky, maska, wipes, kytičko. Niky nikdy neskoušela Five Guys a máme ho tady v Malajsii, tak co jde Niky zkusit. Ještě neměla, no. Ještě to neměla? Jdeme na to. To je dobrý. Ale že to jako neprakticky se to jí oproti těm klasickým fast foodům.